Tak jo, jsme se tady. Opět tady. Budu pokračovat Horizon Zero Dawn. Asi se zase trochu vlepím u toho. Chce. Ostatní PC her to nejde. Ale jak je gamepad, tak to jde. Můžu teda asi foukat do mikrofonu? Lepší? Tak vypadá, že jo. Tak, jdem na to, kde jsem skončil včera. Všechno asi jede, mělo by jet. Dobrý. Proč? Tak na tom. Jo, bych měl sledovat toho, jsem to tím utek. Vrať se k Edindovi. Hodně vlastně utek, abych šel uložit. Jo, ne. I'm done. Okay, how are we gonna get in? Oh, that was subtle. Here we are. Try not to break anything. That other than the door. Investigate. It pays to have connections in the Sun King's court. The floor near it is worn. Hedge. Okay. Heavily expert. You have a going expertly braced. Focus. Dívám za play focus. Neutravuj mě. Pojď na pověru. Na pověru se docela utravný. Tenhle portrét. Tak se mrknu ten hedge. Let's see what's underneath. Hey, how did that get here? Question is, how to get through it. Without a key, you won't. That's a vault hatch of Azeram make. Nothing gets through. We'll see about that. Find a way to break the hedge. Oni proběhneme co tady nahoře. Call it a day, girl. You're wasting time. It looks like a picture of Owen's family. It looks like a picture of Owen's family. Vypadá to tak. Looks big and heavy. Let's give it a little push. Co to je? Tybo, to je nějaký... Co nějaký ingoty, kurva? Jo, holka, tak to bys neodtahla. To koukám mělo takový 2 tuny, jo. S tím by ani nehla. S tím by tak 40 nebo 50 kilová holka nehla. Spíš jak 40. Ty vole. Skočí dolů, to zabije. Jsem to chtěl sejtnout. Aren't you going to see what's down there? Are you sure you're okay? I'm sober enough, all right? I don't need another lecture. That's not what I meant. I was talking about what happened outside with the crowd. I don't want to talk about that. We're here because of what you said about Olin, so do what you need to do. Did Olin ever invite you in? Nah. Closest I got was a doorstep to help him home after a night out. We drank a river that night, but I hold it well. Usually.
You said Olin has connections in the royal court. Does he know the Sun King personally? No. He served the court as a scout sometimes and sold ancient trinkets to nobles, but he never had an audience with the king. If you're right and Olin's into something dark, Sun King Avad has nothing to do with it. I'd stake my life on that. I'll look around. That's what we came for. Mapička, two-dimensional representation, edge directions, geographic data transport. A map. The glyphs show places he visited. Serve and they live. Disobey, and I will open their throats and leave their corpses to prune in the sun. They took his wife and child captive. They? Who's they? The killers. They told him to obey or they'd kill his family. Looks like Olin kept a journal. Olin? I knew he could read contracts, but I never took him for a poet. No doubt now. Olin knew I was targeted. Olin's journal. Jsem to chtěl číst. No, chtěl číst ani v češtině. There's your proof. Read the last page. He writes about meeting me and the order to kill me. He called himself a friend. That backstabbing cheat. How did you learn to read glyphs? And these things that you see, how do you do it? The focus. It reveals the unseen. And Olin's focus is the same? The device is the same, but somehow Olin and the killers can speak to each other with their focuses over distances, and see through each other's focuses too, like looking through each other's eyes. So that's how the killers saw you? Through Olin? Yes, so far as I can tell. Now that I know where to find Olin, I should be on my way. All by yourself? Leave it to me. I'm faster on my own. Wait. If that device lets you see the unseen... Out of the way, Erend. I'm asking you to help me, Aloy. I need to know who killed Ursa. Not just the Shadow Karja army, I know that, but the exact soldiers who did it. I'm sorry about your sister, but that's your war, not mine. Don't act like this isn't personal. You came here hunting the people who nearly killed you, who massacred your people. Why should you have justice and not me? Look, I'll head for Red Ridge Pass, where Ursa's body was found, and wait for you there. A few minutes of your focus is all I need. Don't make me beg. Red Ridge Pass, you said? I'll see what I can do. Tada! Find Olin at the excavation site. Jak budu dělat se ten vedlejšák, ne? Jej, tady jich je. Jo, tady je obchodníku. A já myslím, že... Special commercial? To nepíše. Special... Electric collectors? To jsou nějaký speciální, jo? Hunting goods. Aha. Tak jsou tam nějaký specialisti. Mystery boxes. Aha. Okay. Jsou tu nějaký vedlejšáky, 4. Tohle hunting, jo, to je ten hunting.
Tohle mít errand, jo, to je ten errand systém, jo. Taky součást hlavního úkolu, OK. Sidequest je 30, to je jako vůbec. To ještě ne. Hunting for complete retrial stuff. To už nemohu dodělat tady ten. Bandický camp. Počkej. To se od raní nepovíš, jo, tady to, jo. Jo, to asi udělám teďka, co tam dalšího. To je ten Hunting Grounds, jo, se bylo to Hunting Grounds, že to bylo. A to asi bude součástí, jo. A úplně jsem ještě nenašel. Počkej, ale z těch tutoriálů by něco mohlo plesknout. XP samý. Kill multiple enemies with a single blast bomb. Takhle. Attach sticky bomb to mission. Co je takhle? To jsou vlastně akorát ty shield plates from machine. Jo, plates trip machines with blast wires. To už jsem udělal několikrát. To musím ten úkol mít asi aktivovaný, aby se mi aktivoval, to snad ne. Abych to splnil. To zase není udělaný tak debilně, ne? Ale vypadá, že jo. Using Tear Blaster, no to asi jo. Já se ranu, to musím mít aktivovaný úkol, aby se mi splnil. To se vymýšlel někdo, no. No nic, jdeme tady ten... Jo, tady jdeme ven. Co děláš? Halo? Halo? No, dobou tam stojí. Nějaký bagle, ne? This place smells like nothing I've ever smelled before. Is that some kind of spice? You need to win 3 half-suns at our hunting grounds to gain admittance to the lodge. You mean these? Very well then. Congratulations and welcome. Our members reap rewards and adventure and live on in legend. Am I a member now? No, you're only a fledgling. Junior members are called thrushes. To join and become a thrush, you need a senior member called a hawk to sponsor you. So I need to find a hawk. Yes, but a hawk can only sponsor 1 hunter at a time, and I'm afraid most of them already have one. I've overcome worse odds. Where do I start? Upstairs, present yourself to the Sunhawk Assis, our leader, who should introduce you to a hawk. I hope it's worth it. What do you mean? You'll see. Black light? Ok, zase venku někdo, ne? Tady? Takže zase venku. Můj bratík jsem tady. Bedínka, tam. Co pak ní bude? Ještě tady nemáte žádný. OK. Tady ty věci ty se prodávají, nebo? Jo, prodávají. Operation, jo.
Přijde, tady ta noc je delší než den. Jo, kam že mám tam? Excuse us. The machine rider graces us with her presence. You're a Nora, are you not? A fighter from the savage lands. The sacred land, but yes. I fought for everything I got. Huh. Tell me, do the Nora often wander into other people's homes and do whatever they like? Of course not. But that is what you're doing, right now. Stinking up our lodge, pestering your betters. You're hardly my better. Legan said I had to meet you to become a member. That would be true if there were any chance of you becoming a member. But you're a savage. And no savage will rise in the ranks of the Hunter's Lodge while I am the Sun Hawk. Now be gone. No. I was led to believe there are rules here. If they count for nothing, then even your position is meaningless. So quit blustering and tell me. Is there a hawk who is free to sponsor me? Very well. Talana is free. Wouldn't that be fitting? Trash sponsoring trash. Now get out of my sight. No, co tady je? Some Oseram Jsem se is zaprvé building a všimnul. mansion that will block my view. Co zajímavého? Jo, něco tady je. No, jako také zeleno-modrý tady jako obloha. To no. Ale to je tak jako radioaktivně. Radioaktivně. Jo, počkej, aha, kde on je dole, aha. Kde to? Jo, tady, aha. You're Talana? Assis said you were a hawk without a fledgling to sponsor. Or are you trying to drive me off too? It's okay, I've dealt with worse. I'll bet you have. But you're wrong. It's not okay. Especially not today. What happened today? One of our own just died fighting Redmaw. You'll never face a more dangerous Thunderjaw. Cuts through trees, rocks, people. I'm sorry to hear that. It's part of the hunt. Assis, what's his story? He's the Sunhawk of the Lodge. The highest ranking asshole. Sorry, member. He's taken down Ravagers, Stalkers, Behemoths. So, I've taken down a lot of machines. As have I. Even brought down 2 Stormbirds. But he's a hawk who brought in the trophies first. And that's how it works. Whichever hawk defeats the greatest machine first becomes the Sunhawk. Is there any actual hunting in this lodge? So far, it's been all talk. Yes, of course. You fight a machine, then bring its trophy to Assis the Sunhawk, then no one can deny you brought it down. How does one become a hawk? When a hawk dies, his thrush is promoted in his place, no matter how anyone feels about it. Who is this Legan, the man at the door? Legan? He's a hawk. He had an impressive run in his day, but he doesn't fight anymore. He supports the lodge in other ways. Unlike the other hawks, who hoard all the best kills and drink the bar dry. I'm ready to hunt, so tell me, what do I have to do? You want them to regret looking down on you? Then speak to them in their language. Kill 3 Sawtooths, 2 Ravagers, and a Stalker. Deliver their trophies directly to Assis. That should shut them all up.
So if I do that, you'll sponsor me. I'll consider it. Just to make a sea spoil. Jak se tady naskládaný ve vzduchu. Že zabíjí 3 saltů trophies. Ravager? Stolka. Saltů vím, Ravager absolutně nevím. Ale Ravager. My? No tohle je stolka. OK, jdeme tomu. A Revenger... myslím, že toho jsem ještě nenašel. Toho jsem ještě nenašel, OK? Doufám, pointu skill 0, OK. Na jak je to level? Je to psaný? Dobrý, mám 21. Pohodička. Počkej, moment, co? Ne, to nevím. To není Hunting Grounds. Moment, já mám jenom... Tohleto. Hunting on the Lodge. Jsme možná v Erandech? Erands. Tady je docela blízko. Který to je? Jsem úplně na mapu. Který je tam blízko? Počkej. 3 saltů, OK, 3. Zubej dělal taky něco je. Nějaký městečko. Přemýšlím, jestli mám, já teda se rovnou vyaktivuju všechny tady ty vedlejší úkoly, které jsou. To bylo vevnitř jeden vlastně. Dneska u té přepážky. Shadowcard had ambushed Captain Ursa at the cleft. How did they lure her? By the sun! King Avad's edict really is taking effect. Never thought I'd see a Nora here and a woman at that. So, you have marks for me? What do you mean? From the hunting grounds. Oh, right, you're new here. What edict? King Avad insisted that the Hunter's Lodge had to welcome everyone. Man, woman, outlander, regardless of tribe. Ursa, captain of the Vanguard, came in and delivered that news personally. You should have been there. It was glorious. But I figured they would sweep it under the rug and say no woman or outlander qualified. Yet here you are. Are you a member? Me? No. Karja don't exactly encourage their daughters to run around hunting machines. But all the changes in Meridian have been good to me. I don't think the Oseram know how to sell to us Karja. The trader I worked for last couldn't sell flowers to a bee. He was too plain hammered, as they like to say. This is a much better job. I figure I'll be able to open my own shop soon enough. What do you want with my marks? You hunters and your badges. I'm not going to take them. I'm going to give you a weapon that sets you apart. Yeah, I thought that'd get your attention. If you earn marks in all 3 trials at each of the 5 hunting grounds, come to me. I can give you up to 3 weapons, 1 for 15 half-suns, 1 for 15 full suns, and 1 you'll love for all blazing suns. Okay. What do I do with these marks? If you get the same mark from all the hunting ground trials, I can give you a Hunter's Lodge weapon. Show me what marks you've earned, and we'll see if you qualify for one of these special weapons I have for you. Yeah. I'm a little short on marks. No problem. Once you have marks from all 15 trials, you'll be able to get the next Hunter's Lodge weapon from me. Počkej, 15? Moment. Počkej, jako 15 jako tak je celkový, nebo? Nebo jako za každý zabití? Nevím. Able-bodied Who are adventurers, they? preferably with... Oi there, Outlander. Name's Vilgund. Did you come to the city looking for work? Ah, good shards. Enough to buy garb more becoming of your... Okay, stop there if you want me to hear you out. I only meant a well-molded woman such as you.
I heard an interesting rumor about a Banuk camp. Tame machines, the rumor said. So I hired men to investigate. Just investigate, that's all. Those Banuk are canny. Too canny. I paid up front. Well, half up front. I've had no word back. So now you're hiring someone to find the last men you hired. They're a sunk cost. This rumor's worth more to me. So is there any more to the rumor about this camp? The last bunch just wanted to know about the reward. Hey, you're a smart one. This camp isn't even big enough for a name up where the snow won't thaw. They say the Banuk there live alongside machines. Peaceful as you like. Keep them, use them, sing to them. If it's true, if we learn how they do it, think how valuable that would be to all the tribes. When you say valuable, you mean they'd pay you for it. Girl, I'm not made of straw. What can you tell me about the Banuk? The Banuk women, snow witches all. Cold eyes, cold... They choose to live up there in Ban-Ur, in the ice. Trying to have a conversation, it's like chipping them out of the stuff. They prefer machines for company. That's why I'm putting my shards on this rumor. Then they might not want outsiders to know about this place. Their mystic act. No care for possessions, for luxuries. Pile of slag. Those people bargain harder than the winter frost. Are you some kind of merchant? You don't seem to have any wares. More of an explorer. But you send other people to do your exploring. All right, more of an opportunist. Girl. Nora, girl. Huntress. We live in a world of opportunities. Risky opportunities. But why should risk stand in the way of a lucrative prospect for the likes of me? All right. I'm more of a gambler. If I did look into your rumor... You won't need to climb up the shoulders of the world for it. It's on the edge of Banuk land, beneath the anvil of the moon. And you look like you know your way around the savage east. The east. If it's true they walk among machines without fear in this camp, well, you can't miss that, can you? Payment on return. OK, to je ještě nějaký zelený vle tady. Mohu se mu barnout, co mají ty specialist? Nějaký elektrik? Jsem jako na to, co tenhle má. Ne. Can I interest you in a reasonable share of a lucrative opportunity? To někdo dole, ale. Jo, takhle. Last time I saw Nora, it was in the sun ring. Oh. Dirty basketball? Co to? Na co to je? Čemu je to? This item holds no value except to the most eclectic of merchants. A container made from ancient material. Bleh? Bleh? Čemu je to? To se možná nějaký na výrobu něčeho, ne? Asi jo. Jenom.
To je dobré. Co pak to vím? Už svítí modře, jste, v tom jsou okrát šárdy pošahaný. Tak rychle postupuje ten měsíc. Je? Musím nahoru tady, aha. Se dostal nahoru. Rugged? Well-traveled? Yes. I would like... All right. What did you want to discuss? You're an outlander, which is good. But a Nora, which might be bad. Do you fear the ruins of the old ones like many in your tribe? No. Although some can be dangerous. Then you may have come across what I seek. In your travels, have you found strange vessels? Emblazoned with symbols of the old ones? They consist of a hollow cylinder with a crescent handle affixed at both ends. If you bring me these vessels in sets of 4, I will gladly trade what I have for them. So you're interested in the old ones? More than interested. I study every ancient artifact I can get my hands on. But years of study have made me too comfortable at my desk. I can't even bear the sun, if the truth be known. I don't know how I'll manage to take a partner. My family presses me for an heir. Don't look at me. Oh, no, I'm not looking. In fact, my father already has someone he wants me to wed. She doesn't interest me. I wish I had a brother to carry this burden. I would rather be left to my precious little vessels. What sort of ritual were these vessels made for? I'm convinced they were used in conjunction with each other in sets. Some people believe they were used for tea ceremonies. Others think they held sacred essences and oils for worship. But I believe they were used for the solemn custom of shaving one's beard. One for water, one for lotion, and so on. Each fluid in its special vessel, majestically applied to the face at each stage of the rite. It must have been breathtaking. But which vessel was used for which? I have to know. I have to continue my research. Are you sure people didn't just drink out of them? Drink? Out of such finely crafted earthenware? Don't be ridiculous. Yes, trade quickly. I have work to do. Takhle, tady to můžu koupit chirurgický raněchy, nebo nevím všechno. This box must be open to reveal the content. Reward from the score of ancient vessel. Aha, co v tom je? Co se neví. I will leave you to the hunt. Be sure to delve into the ruins. Perhaps your travels have taken you through ancient ruins? Let us speak of it. Já se nebojím, jak se dostanu. Já jsem na ně chodit dolů z těch schodů. Dostat dovnitř a to vypadá, že musím kudy, kde jsou schody. It's huge. Bude schody náhodou? Aha. Už se dostal zpátky do toho, kde bydlí tam ten. A jsou schody dobrý.
the way things are? Corruption all across the sun. I wasn't sure about this sometime at first. It's growing on me. Ronora, I'm the mournful Naman. My apologies that we meet like this. Like this? In grief. You hold yours close, like a talisman. Wait, forgive me. You didn't come for reparations? Someone you lost to the Sun Ring? Oh, no. I know about the Red Raids, but the Karja owe me nothing. I see. Well, I could use the help of a strong-willed outlander. Then I would owe you very much indeed. These people seek to honor their loved, their lost, with their own voices, not mouthing Karja rituals to Karja stone. But there are obstacles. While Meridian holds its breath for any disturbance, these robes only tie my hands. What kind of obstacles? The first pilgrim is an Oseram, who seeks to visit the Shrine of Kings on the road to the city. He waits there now, forbidden to enter by an old sun priest who suffer no heathen. This Utaro lost her companion on the edge of the jewel, at a pool where snap moths gather. The shrine was built there to ward off the machines, and its effectiveness leaves much to be desired. And the Manuk would paint a mark on the sun's climb, a call to the machine spirits, I understand. They need no beckoning. Glint hawks perch there, drawn to the spires shining. So clear the machines out of 2 shrines and move a priest out of the other. All I can ask for is your charity and that their stories are heard. Naman, rituals and prayers can't bring back those who are lost. No, but it can help those who grieve to find themselves. It can lend them strength and hope, like a new sunrise. I didn't think your priesthood would ask outsiders for help. If only the sun would set on our pride. Until this is done, I am no sun priest. To wear a red robe was an aspiration. I aspired. Now our hoods make us blind. We whisper reconciliation, but forget how the old king's priests sang the words and blessed the killing. The killing? You mean the Red Raids? Yes. And the sacrifices that came after. Why did the priests go along with all that bloodshed? Sometimes we Karja are more concerned with what is tradition than what is right. Huh. Maybe the Karja and Nora aren't so different. You're disappointed with the Sun Priests, but you still wanted to be one? I spent my whole life looking up to the temple. My brother's voice echoing in its arches. Even he couldn't turn me away, and how he tried. In the end. He said, when we were loved, our robes were dyed in cinnabar. Now they are stained in blood. How so? Our robes are handed down to us. Most of the old priests fled rather than be seen in the glare of a new sun. And so we are left to wear their sins. For me, at least, they hang heavy. Where is your brother now? He waits for me on the trail of the sun, I hope. He spoke out against the sacrifices. For a priest to question the Sun King's will, his punishment was worst of all. You lost someone you loved too. I'm sorry. No, not lost. When I took on these robes, I found his memory. I'll do what I can to help those in mourning. To honor their memories is to honor us all. OK, a to měl být poslední někde. Jo, zmizí, jo, dobrý. Tak jo, ten je... A mohla to přelíst? Nope. Now here's a case I don't mind seeing.
Se jak dostanu? To není nová, nebo je to nová? Nora, please, I need to speak with you. You're the one the Vanguard has been crowing about. The Nora who tracks criminals and traitors with her second sight. If only you'd use it to help me. A thief raided my home and took my brother's sword. Tell me about the robbery. Don't leave anything out. It was brazen and professional. They took only the sword, my most valuable possession. The thief went out through the window and scared the shadow off my steward. Otherwise, it would have been a clean getaway. Why would someone steal the sword? It's priceless. Made from the burnished antler of a lancehorn, finely inlaid with studded stones all down the... Okay, I get it. Forgive me. That's not even why it's important. The 12th Sun King gave it to my brother for his military service. He was killed in battle during the liberation. I was saving it for my nephew who's stranded at Sunfall with the Karja in Shadow. How did your nephew wind up in Sunfall? Most of the old clergy backed the Mad Sun King, so when he fell, they ran out of fear of retribution. As an honor guard to a venerable priest, my nephew had no choice but to go with them. Now that my brother is gone, my nephew is my heir, so that sword really belongs to him. And after all he's been through, I won't be able to look him in the face if I don't get it back. I'll see what I can do about the robbery. Have a word with my steward if you need to. He saw the thief escape. And listen, all I want is the sword back. Meridian, and my family for that matter, has seen enough strife already. If I can get it back, all is forgiven. No retribution necessary. Okay. Jo, aha, jsem tam z toho side quest. Robbing the rich, the brazen robbery. No to vypadá, že ono ne. Aha. Jo, to ono. You saw the thief make a run for it? My back was to the wall, you see. Wasn't expecting someone to crawl out the window. He ran past me, dressed in gray, clutching the sword. That's all I saw. By the sun, my heart nearly seized up. Jo, Industrial utek zadem. Jo, tady, aha, tohle to utek. The thief broke the lattice on the way out. His drops of blood bleeding away. More blood. I'm still on the trail. Still more blood. The thief got cut. The trail ends here. Someone must have seen a thief. I suppose it's time to go back to work. But I think I'll take another. Did someone run past here, holding a sword? Sure did. He grabbed some linen off the stand here and took off down the stairs behind you. He was bleeding, so maybe he needed a binding. Blast it! That was expensive cloth. I can't believe I paid for that thief's bandage. Čau, Gazdo, jak se mám? Pohodička, co u tebe? A quiet moment brings sun to a dark day. Co, jak se konečně vrhnul na Horizon? Už jedu národní Horizon.
If the thief came this way, there's only one way he could have gone. Forward. No sign of the thief. Someone must have seen him go by. Did you see anyone run through here? He would have been holding a sword. Yeah. Almost crashed into me, too. He ran down the parapet here and went down the lift. No way you'll catch him now. I didn't see a sword, though. He wasn't carrying anything. Not a damn thing. Just ran like his ass was on fire. The thief must have ditched the sword. But where? Maybe he had help. Už That merchant stall would have been a convenient drop-off. Vyšel na bas. Prostě práce, až teď čekat na už domů. Počkej, dneska? Počkej, jsi šel na bus? 10 v práci. Jo, do 10, jo, odpoledne, jo, tady ráno v práci, spolu do 10, 11:40. Čekat na bus domů, a jinak v pohodě, tak musíš doma, já musím se říkat, že večer si, že jsi teďka na tom, na zastávce, nikde čekáš. God's peace has brought prosperity back to the sun. Makes a change to see more outside. It looks like the thief got away, but without the sword. I thought maybe he dropped it off somewhere. Like here, for instance? What? No. I had nothing to do with this. I guess we'll see when I get the city guard to toss your stall and question your customers. Hold on. There's more to this. You've got a reputation for shining light in the darkness, so I know you'll listen. You're right. The sword was passed to me, and I passed it on to someone else. It's going to be sold, but not for profit. The shards will go to people in need. You expect me to believe that? I can prove it. Meet my friends at the watermill in the lower village. They'll explain everything. If they don't convince you, come right back with the guards. I'm not going anywhere. It wouldn't matter if you did. I'd find you. But all right. I'll check out the watermill. Okay. Guess I should go to this watermill then to find out what's going on. Před svátek u nás a pracovalo se, tak jsem zase placel příplatek. Jo, to u nás je, no. Vlastně dvojnásobek, no. Standardně. Makáš ve svátcích. Chci mít tam ten sloupek pěkný. Jít do mlýna, jo? Hodně mlýna. Jo, to mám víc sami, jo? To bylo? Aha, ok. Tady to je takový zajímavý, jsme tady nějaké víta? Je to víta? Jo? To mám víc? Počkej, tam asi nemám víc. To je výtah. To je tlačítko na přivolání výtahu. No neké, oni mají výtah. A přijede výtah. Něco slyším? I can smell the new day on the wind. Jestli bych do toho v reálu vlezl?
24 euro, uvidíme, co to bude. Jste do práce. Tady na zápis ze školy, jo? No víš to. Se zapsat, jo? Ale to Murmel? Počkej. Asi jo. Je to na druhé straně, jako, jo, to je vidět, jsem slepý. Nějaký vedlejšák tady. Jo, jak jo, už běžím kolem, ne? Fairest prices for machine parts under the Mesa. No tithes to the Sun Court, not like those greedy snarls upside. Než se zapsat do první třídy, jo? I know what she's not interested in. As I was saying, no better offer for snap mall lenses. I'd give my oath on it. By the sun, don't start spitting in your palm. Huntress, I apologize on behalf of my partner. Silent partner. Silent partner? If the sun would only grant my prayers. Never mind snap more lenses, Huntress. There's no market for those. A long leg lens, though, you'd be well rewarded for. So which, No market for a snap mall lens is good, strong stuff. You can hammer it into anything. Where do you think we are? Some trading post with sawdust on the floor? This is Meridian. We have culture. I know culture. Just the other day I was watching the hunting trials. Oh, great sun, lend me the strength of midday. The sun's baked your head if you think we'll shift long leg lenses at a time like this. Hello? I've told you as many times as the spire is tall, craft and artisanship is who we are. Craft doesn't win a war or keep the machines from your farms. What you need is good, old-fashioned, plain... Oh, yes. Old-fashioned, plain hammered work. If ever something glittered, you'd throw it back. If Karja had built that elevator, they would have stopped at a good-looking shaft. All those years of delving, and you never found a sense of humor. No, do třetí třídy, u nás se musí zapsat na každý rok, jako debilu, prostě, jo, takhle. Taky jsi se náhodou na ně nezapomněl. Že máš jít do školy. Vůbec se ti chce? Enough! Well? They're a blunt people, the Nora. Why do you two even work together if you can't agree on anything? It's a symbolic gesture. No tithes to the Sun Court. Like I said in the beginning, Renine. Just tell me which part you want. A long leg lens. A snap-ma lens. Fine. I can see that you're busy. Wait. You drove her off. Snap-ma lens. What do you say? I drove her off? That's rich. Listen, Huntress. Long leg lens. Hunters, scroungers, bring us your medal. Nějaký vedlejšák. Bylo všechny aktivovat. Jsem musel provracet. No to je jedno. Scroungers? What kind of brutes are you trying to attract? We were agreed. I do the calling, you do the counting. I wouldn't say agreed. I don't complain about your counting other than it takes too long. I wouldn't have to check it twice if you'd stop droning in my ear. Jo, taková těžká škola, takže se těšíš? No, vidíš to. Only the finest goods here. These wares. To pro mě nechali, co se. To je pěkný prostředí, pěkná grafika, celkově.
one of these. So loud, I'm still deaf in one ear. I was told to expect you, Aloy. I suppose you want answers. Well, it's not complicated. We collect valuable objects from people who don't need them, sell them for shards, and use the money to help the needy at Sunfall. You mean you steal? If you want to call it that. From hogs who've had their turn at the trough for generations. Ravon didn't seem like a hog to me. He stinks just like the rest of them, of wealth and contentment, while people beneath him suffer. Who exactly gets the shards at Sunfall? Not the bastards in the fortress. We use the shards to make sure the poor in Shadowside get to eat, or bandage their wounds. They only went west because they had to. Trust me, I know. My wife was chained up with a bunch of servants and herded with them. They starved to death, still bound together. I'm sorry. So am I. Where's the sword now? Safe. I haven't sold it yet. What do you expect me to do now? Walk away? I was hoping you'd help us. They say you can track like a stalker. Well, my partner Nassan disappeared near the branded shore. He was bound for Sunfall, along with an entire shipment of food. If you found that, you'd be helping a lot of people. I'll consider it. But only if you return the sword to Ravon. I knew you were gonna say that. Fine, I'll return the damn blade. Nassan was supposed to meet his contact at an old campfire on the fork near the branded shore. Start looking there. But be careful. Lots of machines out there, and lots of Shadow Karja. And not the needy kind, but they're tormentors. Okay. Že asi někoho najít. Jo, to bylo nějak daleko. Jo, to daleko. Aha, to až je tohle. Jo, to bylo špatně zase. Počkej, to jsou ty. Ne, to nejsou? No. Co bys tady z těch velkých získávám? Tohle co? Banditka? Nejsou tohle ty... Kde získávám ty korupční, ty lepší... Jako bylo tady někdo, jak vypadalo. To bylo takhle zeleně. Cauldron, někdo Cauldron? Jo? To nevím. Honor the Fallen, go through. Ještě byl hotový. No, můžu se teleportnout kousek k ohništi, což asi udělám. Teleportu mi o těch, co spotřebovám, mi stejně přibývá víc než je spotřebovávám, takže není problém. Tak jako překvapilo na té hře, jak vypadá pěkně graficky, tyjo. Protože to je asi na konzoli, která už je méně starší. To je to pro verze, ale i tak. Neběží to sice na 60 fps, jak to neběží nic daleka, ale pořád pohodička. Jo, musím to dostat určitě.
Možná mu tady nějakýho... No, vidím, co potkám. Můžu zbírat těm na tý díly. To ani nevím, co potřebuji tyhle klíčky, ale... Corruption Glacier, tak? Potřebuji. Damage. A musím kopit ten loot do prdele. Šalap šudiácký. Nazdar. Good find. Jak to tady víc koukám. No, je to tady víc. Keep the upper hand. Je, slepička tamhle. That away. Campfire odbevenej. To je odbevený, dobrý. Čekaj kameru, ty vás tady jsem byl, to se vracím. Co tady je, to jsem tam byl já. Whenever a machine falls, the scrapper won't be far. To jsem nezabil já. Nevím, tady se vrátím. Zkusit klesknout. Jest to? Byl jsem v něm? Jo, byl, tady jsem... Jo, byl. Takže jo, tady. To oběhnu. Slubice tohle, to jsou... Lenshorn. A to bylo ještě něco jiného, nebo to jsou všechno Lenshorny? Ne, tamhle. Longleg. Tu, co bylo? Slepice, ty vole. Já se nepesknu jednu, nebo jo? Ukáž. Ne. To bylo, ty vole.
A červená kytička se hodí na healy. Bude v tom Trailers? Já jsem to sebral, aha, aspoň těch obchodníků. Trailers jsem kde skolol toho, který jsem nevybral. Tam jsem vybral? Do toho jsem vybral. Mám to zase. Scrapers. Já jsem potřeboval něco Scrapers Heart a něco potřeboval. To je ze Scrapera. Něco potřeba koupit. Jdem. Keep that for later. Scraper. Jak se k němu dostat nepozorovaně? Tam. Aha, počkej, já bych se přes most. Chvaleme, tak si kluka nevšimnu. Tady odcházej. Nedělejte. Tam čum byl. Můžu vybrat? No to se ozně ne... No tam bylo. Nic, pokračovat. Mrknu, jo, to ještě ne. Já jsem byl v tom městečku, nebo nebyl. Počkej, to není město, to je ta brána. Že, jo? Ne? Ne? Tím se celká prodlužoval. Třeba bych nějakýho Ulbertnu. A? Šumník. To může hodit. Nutritious. Tady je? Mapku? Nějaká arena. Ne, to je hlavní úkol, to je teda hlavní úkol, to je vedlejšák, to tak nikdy nedělám. Se odbočovat. To pak na hodně dlouho. Že jsem nějakého husu. To bylo jako. Andráš. Už je, co to je? No, lajk. To je ta slapička.
Dokonce 2. Vyhnout se, zabít je. Ty. Stav nabití je nízký. Já ho nenabil. Prdele. Počkej, že pomůž plejsta. Ty vole, jsou tady kulio. Ano, první. Takže by se snad mohl nabíjet teďka. Dobrý. Dobrý. Jsou ty slepice. Týr, šok. Žádný šok. Šoky nemám, prdela. To je ta prdela. Já bych musel koupit tenhle ten luk, ten sharpshooter, ale já na to nejdu. Tak to muset týdno zarytěm. Já obě najednou, no nevím teda jako. První by si nemuseli všimnout. To teda není druhý to? Já tomu to moc neubralo, ty vole, teda jako. Řekl pravdu. Na mě slepice. Dorazit. Vždycky odhodí tady to. Utíkej, stihneš a tvořím. Dobrý. Shit! Tam se mi dorazil. Jsem tak nekoukal na život, kolik má. Dobrý. Jo, to jsou na kraftění těch kluků, těch šípů, který samozřejmě ještě nemám. Hehe, už jsem to přišel na cestu. Dobrý. To je na ty freeze šípy, elektrické šípy, které mi chybělo na nákup, jsem to měl co mi chybělo. Ty corruption šípy, to je ono. To tam nevidím. Co to je? Co to je? Je to nic? Aha. To svítilo tak křoví, to bylo. Hodně svítilo, jako by tam něco bylo. Campfire discovered? Ne, a kde je? To tady. Jsem mohl uložit, když jsem u toho.
save? To je slepice? Ne. Jo, je. Komí. Máma, úplně prdím. Mapa. Kde je most? Jsem slepej? To není most, tady je přebyt. Ty slepice jsou všude. To není červený, ne? To vypadá jako červená hynovací rostlinka. Slepička, to je? Dobře, no tak ne. Jo, to je vždycky od... Ty vole, pokoj, teď si dodělat toho kamaráda. Ne! Vstává, vstává. Nebí mě, bolí. Au, šlapešek po hlavě. Koňon, tam je ten jeden. Proč necílíš? Jde to. Au. Proč se nevystřelila? Tam. Proč se nevystřelila? Tam jde kdo? Tamhle. Co to za ořechy? Cultist priest. If you're here, show yourself. It's only fair. Ale pevně, vidíš? To jsou asi nepřátelé, asi, veď? Nevypadá, že jo? Tutaj. Byl headshot, ale nebo to... Dnešní hlava. Nic tady zbylo jinýho? Asi ne. Tam můžeme dělat. Dáme to? Jo, to je obchodník. Obchodnice spíše. No, tak tenhle zrovna nepotřebuju. Prostě vlastně toho, co potřebuju a potřebuju toho. Jo, to jsou tady ty. Sharpshooter, Sawtooth Harp, no to bych jsem zabil několik. Ne. Jo? A nepadlo to z nich. Dobře si na tu elektriku, freeze a na to. Corruption, no healing corruption. Co to je?
Asi nemám nic na to, čistě prodej. Tady, bohem. To vypadá červeně podezřelo, to vypadá nějak korepš. Jaja. Na skorumpovaný mrchy, jo, tam jsou ještě ty, jo. Kultisti. Když postarám o ty kultisty, třeba. Já musím přes něj. Jo. Vracej. Neviděli mě. Apple. To je na to ono. Byla taková robuce, koukám. Here they come. A tady kam, tím nikam nechodí. Jednoduše jsem čekal. Hlavně taky kultový zase docela i trefil, překvapivě. Might need that. Nějaký úkol. Nope, nepůjdu přeskakat, co to je? Prostě nějaký úkol. Jo, hunting ground. Jo. Ne hunting ground, ale lování do toho lože. No, budeme tady dál. Tak na hlavní úkol nebudeme přeskakovat. Ne na hlavní úkol, na to na vedlejší. Tamhle to co? Ravenger, druhý je... Shell Walker, tohle bych potřeboval Shell Walker. Ravenger? Ravenger, co ten má Ravenger? Aha, to jsem ještě neviděl, nepotkal, dobře. Že oheň, Priest, týr na spodek, šok na vršek, no do prdele to zase. Týr, naši týr jde všude, no. Na oheň je tělo na oheň.
máš nějaký kanon, jo? To má kanon nějaký, to bude plivat nějaký prýsk, koukám. Šok? Asi máš šok, takže to možná bude spíš na tam. Taký šok kanon. Tělo na ohaji, ok, zkusíme. Ten kanon bych mohl odstranit jako první. Tady se hodí všechny. Šláň, teda víš, že šlavolku. Se nedám určitě na jedno, nějak moc velký tohle, ale kritik zero by mohl stačit, tak to zastaví. Dal jsem půlku dolů, ne? Jo, ono půlku to vole. To ustřelil. Au, to jsem nečekal. Že najednou skočí. On se nepřipravil dalšího. Au. Tady nějak víc? Oni se namnožili, haha, to prdele. To nebylo úplně dobrý, ale. A musím dorazit ještě. Хорошо. Teper ho utíkej. Jak to měl vybrat? Pryč. Nekoukej na mě. Oh shit. Kombecí dáma. Děluj se. Díkej. Nestřílej. On mě má hodně rád. Drháš, prase, máš strach, veď? To je jenom machruje. Handy? Jo, no tam bylo nějak víc, jako myslím, že tam bude pouze pár. To je. Jo, to jsem ustřelil ten kanonek. Jo. Jo, takhle. Ukáž? Pojď sem, vrať se. Ale oheň, uložíme. Now they're hunting me. To jste zač? Já bych možná mohl... Jak to zahodím? Quick save? Jo. No, tak to je velko. A tam je to proti, když si pak jednou vezmu a jdu tam. To je zpomalu zase ty v guldisti, jo. Je to baví.
Gravage kanon, no taky byl ten gravage kanon, aha. No jo. Tak jsem mu ustřelil, jako tady má taky. No je tady. Já jsem nechtěl, ten člověk. Já jsem chtěl. You're giving up. Shellwalker. Čili jsou Shellwalkers, že? Čemu to bude platný? Kdyby na mě prostě mě všichni tři najednou. Tam to vedla. Je tam ještě jeden Revenger. Oj, skočil to dva. Holy shit, to funguje dobře. Lámo. Ne, to se říká, že máš takový krásný demy. Já jsem potřeboval to. Dobrý, to jsem nečekal, že jsi tak silný. OK, pohodička. To se vyplatilo. Tohle, to prdele silný, krásný. A damage jak kráva. Já myslím, že to je dobře dělaný, když tady to ustřelím, že můžu použít proti němu. No? Tady utravuješ, dej pokoj. Přesně tak, nemá nic lepší na práci. Červený dáma. Co všechno, co jsem tady vybral? Jsem to zabíjel. Tady. Metleša 42? Pozor. Peace, Echo Shell. No třeba z těch Shellwalků jsem potřeboval něco, a to musím srdce, to myslím, že nemám. No. Nic, jste bral? Vůbec jsem tady. Ranger side, no to už nejsou Ranger, no. Já když doběhnu ten vedlejšák, to je... To strávím hodinu na cestě tam jen, to je... Těch pár set metrů. No, to je dropnu ten kanon. Tam to ještě půjdem popravit. Podobně jsou vždycky. Když bych se mohl nechat, abych tam dojel, a takže 300 metrů už prdím. Ty poté damage, ty kráso. Byly 4, ne? Tam. Looks like I'm clear. Hledáte, o co si dáme ty? Pojďte blíž, tak mě furt hledáte. Očet. Ten druhý. Neoznačit. Tak jsem trošku odběh kousek dál od něk se zpátky spawnul, no. To byl headshot, jo.
Já můžeme pokračovat. Já už se spolnuli zpátky. To se mi to zase úplně nelíbí tohle, jak se spolnujou. Všichni zpátky, to se jedno zatím. Pokračovat. Co odběhne prakticky jenom pár set metrů a jsou spolnutý zpátky. Co pár set metrů? 100 metrů odběhnou jsou zpátky spolnutý. Všichni. Pak je takový až moc jednoduchý nahlucení. Přijde čau Kubíku jinak. Jak to jde dneska, pane? To je hlavní úkol? Co se nám dostane na hlavní úkol? For the Vanguard! I'm glad that's over with. Thanks for the help. Akorát jsem v hlavním úkolu tady poblíž tady u toho. Come on over here and have a word. Ne, že je takový. Kdo co? Tam. To zlatý. Come on, what are you waiting for? Ne, já se nechci mluvit. Já chci uzebrat toho, o co se... Ne, radši. What, you don't feel like talking? Nope, necítím se mluvit. Co tady je? Šalou třeba už. Hey, seriously, we need to talk. Teď dělám jiný úkol, kde mi svátek? I'm ready. Gotta be. Ne, hodněj. Takže pouze na sportové, abych to viděl. Jo, ty to má se naváděný. Pěkně otravý, nebo to naváděný. Piču se naváděný. Dosahuje. Ten druhý.
Já to kráhnu. Natáhni to. Au, ty už je vystřelil. Jí, prase. To je vystřelil. I'll find a use for you. Nějaký pohodička. Čili tady v Horizon. Jo, Horizon. To se docela naučili mířit už tohle, už to je tak tragický, jo. Já tam. These aren't cheap. These aren't cheap. Okay, nauka. Ty 100 metrů, už tam skoro jsem. Doufám, že furt dělám ten vedlejší úkol, jo, dělám. To mám udělat věc? Mám tam to vejít. Vybral jsem bobaty šelvou, asi jo. To je za rybičko. Je to byla škoda toho šípu. Ne, to jsem nechtěl. To se vyrábí. Pardon. Nevíš? Tak kde vylezeš? Tady jsi mohla, ne? Probably needed the wash. A fork. This must be where Nassan was supposed to check in. Asi jo, já to bych měl zkontrolovat. It looks like there was a scuffle here, but no body. Nobody? Můžeme? Nobody. If someone dragged Nassan off, there should be tracks. Zajdem. Červenou doslinku. Aaron's waiting at Red Ridge Pass. Maybe I should go see him. Vzali stopy. Follow the tracks. No, až se opět. To, tak to je dobrý. Jo, vyšli tudy, aha, teda to je dobrý. To v finále šel dobře, koukám. Pak můžu strádit teda odsaď. The Shadow Carja outpost. Let's hope Nassan is inside. Tak jdem. Je to se mnou, jo? Aha. What else you got? Something broke.
bad. Doufám, jako, že jsem jako se nezapřátel nějaký, jako, co jsem neměl. Let this deliver the final blow. Too high. Oh fuck, ty vole, já jsem dostal 2 šípy. Přímo sobě. Okay. Já jsem musel odskočit. Hned jsem tady. Už to držím moc dlouho. The Shadow Karja outpost. Let's hope Nassan is inside. Yep. Hned jsem tu. I know you're out there, you wince. Come on, gents, let's get her. Grant me victory. The Shadow Karja outpost. Let's hope Nassan is inside. Dobrý, jsem tu. Ale na sám outpost. O, nepokoj. Paďorovo.
Počkat, ty jsou proti mě teda, tady ten plus. Podruhé jsem umřel, jo, aha. Jo, kurva. Kurva. Maska. Ajajaj. Já si přejal kabel, žiješ? USBčku přesílkem, snad jo? Dá pozor na to, ty vole. Be fascinating if they weren't looking for me. No to nevím, jsem umřel po druhý, to jako jedno. A kdo mi zabil ty zvířátka nebo oni? Ne, ty asi nejsou se mnou tady, to asi bude proti mě. Outpost, co já vím, protože normálně to vypadá, že tam je campfire, že měli být se mnou. Ale proč proti mě fightili, to nevím. Musím ještě jednou přijít, víš? Jo, jsou nějaký divný. Oni se budou točit první na mě, asi budou. No, vypadá, že jo. Tam zabývám trochu druhý. OK, takže jsou nepřátelský, už to je 100%. Jsem nebyl jistý, že se náhodou nezatočil zbytečně na ně. Ještě tam se mám dostat. Pozlim. Shadow Karja outpost. Let's hope Nassan is inside. Pořádku. Damage 83, tak to je takhle. Je 38. Jeho style human, už to hodně nahoře napsaný. Tak to je označíme všechny. She went that way. Zobaczę. Ty volal nějaký boží věčka, aha. Netrefil, kdyby tak. Nejde. A on mě střílej, šikama. To cože? Ty vole. Už jsem tam neměl stát, ty vole, jsem dostal 3 špit po sobě. A to myslím, že kompletně všechno, ok. Dobře. Mohl bych použít ty pasti, ale ty moc nepoužívám. Shadow Karja outpost. Let's hope Nassan is inside. A to už je brozněc. A co označovat? Co zase tady je? Ty vole, děláš si prdel. Tak. Vlastně jak byl bejt? No, musím skrz to hlavní bránu.
Vidíme. Popravím to normálně. Nazdar. Bombs, fight back! Move! Incoming fire! Kačky, vole, nestřílí. To tady, vole, jak ty prostě mě vidíš? Let this impale the enemy! Boom! Only a little blood. Někde. To někdo svítí. A tady jsou všichni popravený. I gotta pick it up and move. No se dalo se blíž teritoriu, koukám, ne? Nenápadně. Nenápadně jsem moc nechtěl. To jste nějaká poslední někde. Budeme co měli hezkýho. Nějakýho teda měli. Výborně. To dělat ještě dlouho jako ten úkol? Jsem si myslel, že snad dneska neuděláš. Udělám, hele, už 93 metrů. 95. Thought I heard something. Kde? Je to Michy ještě? Was the wind or someone's wind? Co jdeme? A můžeme jít dál, můžeme. They've gotten Hassan, all right. He needs help. Let's try this again. I'll keep it simple since you're obviously. No, hlavu tam. To je odolnej. Takhle trefou hlavu? Jaký nesmír tohle? Nekopat. Ty vole. Gay? Ty byl nějaký odolný, sakra. Počkej, je tam nějaký vysoký level to náhodou? Podívám se, jestli to nepíše level u toho úkolu. A to je, jsem mu dal headshot, tak jako... To nebudu podívat. No, se nepíše. He needs help. Let's try this again. What's that? I'll keep it simple since you're obviously feeble.
What were you doing out by the fork? It was a picnic. With your mother. I think he's trying to hurt your feelings. Won't work. My mother loves a good picnic. Be that as it may, we're not getting anywhere. That's all right. I don't mind breaking a few of his bones. How many do you think we'll have to crack to make him squeal? He's got spirit. Might take 7. Cože? Čet nic? All right. I'm taking wagers. Já mám blbej šíp, ty vole, aha. Už mám furt základ do prodat tyhle ty šípy. Já měl předtím ten šíp blbej? To je možný. Eyes on me, lords. No, on se vyhne. Než tě pak nemůžu trpět. Face the sun's judgment. Let this Ty vole, já mám nahodněný ty health potiony do prdele. Tady byl problém. Použít koule na začátku, jakou koule myslíš? Tam to výbušné už ona nedělá moc dobrý damage. On jako bídná. Ale se musím přepnout tady heal do prdele. Já jsem měl čím healovat. Tak se začíme, vidím, kde jsou. Už tady trvá nemusím. With your mother. I think he's trying to hurt your feelings. Won't work. My mother loves a good picnic. Be that as it may. No more sneaking. Cože? To jsi slyšel? Tak mě viděl, jak to bylo. Okay, no. On to ustřelím, aha, počkej, pojď sem s tím. Dej mi to hlavou. Už nevystřelila. Nic, ne. Radiant Edelman! Survive! Let this be control. To je míř, ty vole. To destroy the unfaithful! You provoked the sunflame. Yes. Don't let him sneak up! Stay on the move or perish! Tak mu to ustřelit prej nejde. To dal několik šípů a prej ne. Dobře. Dobře. Chlapec visí. Nějak mu to visí. Tohle mám ještě na vybrání. Jsem sebral žlutýho, nevím, co bylo. Kindu, you've sent me. Let's get you out of here. I thought that old salt had abandoned me. Guess I owe him a slap on the back. Come on, this way. Už najednou hrdina víš, kde máš ven, jo. Počkej, já strčil jsem do ruky. A jdem tomu věřit.
Konč. Tam si můžu zahodit, asi to bylo jak hovno. Tak dál nic není. Co to bylo? To bylo hovno. Kam strčila tak dlouho dlano, holka. Kampek si ho nedovolá. Can't be too prepared. Červený? Kindeev told me about the cause. Did you lose the shipment? No. It's hidden nearby. There's a lot Yes, of I'll hungry go people in noc. Sunfall that will be happy to see it. Good. Tak zítra. Now, listen. When you head back to Meridian, talk to a noble named Ravon. If you're honest with him, I think he'll help. Beg a high blood for help? But after everything you've done, I can't refuse. But for now, I'm bound for Sunfall. Be safe. Tak polezím po tom kabelu, já musel jezdit takhle do prdele, ne? Já po něm ještě přejedu, ale nebude kabel. Jo. Return to Raven. To je to asi hotový. Zpátky se můžu asi nejspíš teleportnout. To je hlavní úkol. A počkej, tady nějaký hrníček. To bych se to podíval. No jo, tam se dostanu kudy, ale. To tady je průzva nějaká. Počkej, že ho nevidím. Přijdem. I'll shake it out later. No, to jsem mohl. Tady je prý nějak... Jo, tady je cesta. A tudy to nejde, nebo? Nahoře. Na tom markru? Možná? Vypadá, že asi ne. Tady nic. Tady nic, ok. Nevím, jestli to jdem nejde. Asi ne. A nebo jo? Ono to jde? Nečekaj něco tady bylo vůbec. Jako co to vypadá? Jaká arena? Jo, tam markový pryč. Počkej, to je.
Vypadá, že jsem šel. Vypadá, že ano. Jak to mi stavěla? Prostě pouze lokalita. Takže asi jo. Okay. To je rostlinka, tady je tohle. Bych mohl tu kytku tady jít. Já si že budeme po to ohniště. A můžeme na tu kytku a tohle, jo, to je ten beach point. Terraform nebude to velký pták. Dobře, ne. Tak nemusím dát u toho. Okay. Já jsem se jednou rychlejš jdou nebo chcípnu? Nebudu riskovat. Nemusím to dopadnout pak dobře. Počkej, ty bylo ty nahoře? Počkej, tak to se zase vrátím nahoru. No to je nahoře. Ono to je na té plošině někde. Je to nahoře. Červené hýle? Výborné. Sem potřebuji Glindhawk, tak tady to bylo to ten? Je? Jo? Tohle? Ancient Debris, to bylo taky říká? Čuji. Koukám, budu muset ve finále ještě. A ty ptáky, a to vypadá ty menší ptáky, to vypadá. To musel takový problém. Třeba tady taky to nebude, no. To vypadá, že bude opravdu dole někde. Kde ho, počkej, se podívám.
Blindhawk, jo, dobrý. Na fire a týr, no dobře. A to je taky. Jo. Já se jak spustit dolů? Chci dolů vůbec? Potřebuji? A už jsem tady s původem to volniště. Pak se teleport. Proč tam bylo volniště vodemčení? Jo, protože jsem si říkal, že jsem tam byl asi. Jo, jsem to vlastně obcházel, vyšel mě. No, pojdem teleport tam, vyberu tohle. To je vantage point, co tady je. Až půjdem tohle vaniště, jo. Ještě tam dole. Práce vlastně nebudou příjemné teďka. Ty vole, počkej. Jo, dobrý, že se zabiju teďka. Quick way down. Níž objevený, to je co? Snad měl, to ty krokodýly? Jo, to jsou ty krokodýly. To je těžký, nevadí, ale kde je, to jsem chtěl. Vantage point. To je zál na nich, jo. Krokouši. Což je tomu? Ne, to není. Jo, je. To je prdelý sám akorát. Kde? Oh shit. Bouchne, drž hodně, nechoď ke mně, nechoď ke mně, nechoď ke mně. Nechoď ke mně, bouchneš. Jdem tam. Člověk, ne do toho krízu. Už. Nechoď ke mně, nechoď ke mně. Ty vole. Dobrý. Vantage point, tamhle. Já ti přeplavat. No, teda poběžím kolem. Tady okolo. Ale co svítí zase? Nevím.
Jo, přeplavat. Já teď tím si nejsem tak jistý. Nejsem tak jistý. A to si nemusel všimnout, ne? To poběžeme. Je to něco ještě na druhé straně někdo? Jo, to nevím. Jo, vůbec jsem nelez. Co ještě nebouknul někoho, jo? Ty vole, ty prase, ty vleš ke mně. Ještě plesknulo by tak. By to možná mohlo být bezpečnější přeplování. Hopla. Tam bude campfire jsem viděl, jo? Ještě nemusel označovat. On se aktivuje sám. A je tady? Campfire discount. Dobrý. Ani nevidí, můžu se jednou. Vypadá jako hopsanou. Počkej mě. To dotěžovat? Nebo je dobrý? Ten vintage point. Aha. Počkej moment. Vyběhnou, to se skáče dolů, to je hezký, jak se leze nahoru. Okay. Just stay out of their way for now. Takže. Je? Holka? Ty jsi měla jít ale nahoru, Pepino? Na ten provod? Proč se tady nešla? To bylo? Halo? Tak to dobrý teda? OK. Proč ne? Já se někde víc? Jo, rád. Zvednou, že nic nevidím, ne? Ne. A proč tu, jo? Máš tak přesně na to? Když stačilo kolem toho jít a vlezu na to. Vlezla. OK.
to vypadalo jak na vraždu. Yep, vantage point. Forget about traveling light. No to je hezký, ale když je tma, tak to asi neuvidíme tu dálku. Ale to tam bylo zajímavýho. To je? Day 11. I came out here to die. But To je instead of dron nějaký. overdosing at Wyatt's cottage, I went out walking along the water. I was standing right here when the idea hit me. And the moment it did, I knew I had to do it. Jo, takhle. To je dron. Dobrý, no, tak to jsem tady vybral. To moc bylo, to bylo nějaký pasti, ne? To ještě nepoužiju, však to je, no. Myslím, že asi odsaď můžeme rovnou. Vintage point, když tak nejde tady, ještě tady je důležitý. Mapka už je tu skoro. Možná, no ještě nebude spolu jak své čtvrtiny. Na ten vintage point druhý ještě. Your skills as a machine hunter and hunting grounds. No teďka? Já si dám ten vedlejší, ale je pravda, já ho přeskočím. Jo, ty loading jsou delší na Playstore, no. Menší paměť to má, no, operační. Chybí tomu SSDčko. I hope I never come across. Co? Jo, to je vantage point. Vantage point. To je vantage point. Vantage point. To se tady nehleduje určitě. Nahoře nic nevidím. Tam nepočítám, to nějaký si skok dolů. Tam jsem přišel, jo, to bude tam. To je skořilo ze zvíře. Liška. Nějaké nakladiště. Jo, počkej, to je ta arena, jak tam je. Jo. Jo, akorát ty noci tam je hovno vidět, no. Tak opravdu ta noc je delší, mi přijde o hodně delší než ten den. Never know when I might need these. Už jsem tu skálu někde, někudy. Kudy jsem lezal.
tou stranou, anebo spíš tady od spoda. No, se možná dá být si pod tím. Na skále normálně. Vyšpehat. Tady určitě ne. Někde. Jo, už to vidím, tady to jde. Tady jsou ty. Tady. Jo, tady, aha, okay. No space. O, ty vaka, máš si to pouběhl, vaka. To je žlutý, jo, to byl marker. No jo, nějaký dvě. Bude to nějaký vesmírný lodě. Možná svítá už taky. Abych mohl hodit teleport. Konečně uděláte vedlejšák. A man named Nassan came to see me, and we came to an arrangement. I think many in Sunfall will benefit from it. All this from a stolen sword. As they say, follow the shadow, and you'll find the flame. Complete, yay! Co jsem to dostal? Remarkable reward box. Okay. Přepijeme, co remarkable je. Dobra. Není voda. Taky není voda. To mám jako to remarkable. Okay, no. Okay. Samozřejmě sharpshooter zase ještě nemůžu. Můžu ten vorbou. Trample hard, salt to hard, no. Šavolka hard, no, jsem zabыл několik a pořád ještě nemám. Tohle už můžu koupit, ale no, čemu mi to bude, bude mi to bez ničemu. Už mám to fialový jedno, to má smysl koupit.
se na tom odešlo. Yes. I remember you. Did you find the vessels I seek? Už jo. Dobré. Yes, yes. Trade quickly. Nenašel jsem ani jedno z toho, ok. Pořídil, I will leave you to the hunt. Ah, you're everything I'm not. Straw. Jo, questiky mám aktivovaný, hlavní, jo. Já chtěl... Co vůbec? To je Internet Excursion Center? No, 12, možná bych asi měl udělat... Já jsem chtěl udělat tady... Tam jeden z nich... A nekece, oni se dodělají, jo? Gather to ravage to piece, ok. Demands open to the traders with the machine part. Jo, jsou ty dole, ne? Jo, to jsou oni. Raise active. Come, talk a spell. Tohle byl ten úkol k těm obchodníkům. Don't let your guard down. Mám dost nahoru. Tam jsme vytáhem, to možná bude... No, možná to bude rychlejší, možná. No. Možná pešky to bude rychlejší. Už ani nevím, jestli se dá tady tu jít jinou než pěšky, ale to možná šlo asi pěšky, ale... No. Příště vyzkouším. To určitě půjde. Up before you're on the road. You'll regret not. Check out these wares. Bring us your medal. You'll Scrounge! I brought you both the parts. So, what do you say? I don't suppose I could buy just the one. You'd buy the wrong one. So give the hunter her shards for both. Of course. Here you are. If this is the price I have to pay. The price you have to pay? The Snapmaw lens might just cover the loss we take on the other. It won't sell for a loss, charcoal burner. You'd pay handsomely for a long leg lens if you had an imagination. I have an imagination. When you rattle that piece of junk around, I think of your skull. From the beginning.
beginning this wouldn't be a scrap-dealing operation, that we would have class. And I told you, a true metal seller. Remarkable Titanium, tak to jsem teda zvědavý, co v tom bude. Free sample. Knows to get his hands dirty. As you wipe machine oil on my six. Se mi to vyplatilo? There's a silk apron to the metal markets. I do. Look, these wares. Only the finest goods here. Check out these wares. My family might still be alive, and you're going to stand here and do nothing? Tell me what happened to your family. Maybe I can help. By the sun, I fear they are all dead by now. I barely escaped alive. Machines. Vicious machines attacked my family's estate. Father sent me to get help. What kind of machines? Where did they come from? A Ravager. By the sun, how it cut down those guards, and a pack of watchers came with it. The Sun King warned us that he could no longer protect freeholds beyond the valley, but Father never saw this coming. Tell me more about the estate. My father owns a dozen quarries, and he's put his spoils into the estate. Fine tapestries, custom woodwork, silver fixtures. But what about the people there? Of course. Their lives are all that matter. My father and sister, plus a dozen guards and servants. I hope they survived. I'll see what I can do about the estate. You will? Oh, thank you. Oh, please, be careful. Those machines are deadly. Yeah. Sacristí. Level mám 23.
Co dát? Jo, si tohle to hunting, to čas. Mapa, tady kousek, tady je blízko. To bylo? Ono bylo. Tak je vedlejšák. Ono bylo. Jo, to jsou ty už ty svatyně. No nic, tady je ten, to si označíme. A teď tímhle směrem. Poměrně blízko. Myslím, fláknu vozem. Když probíhám kolem. Dát to na červenou píčku. Právě. A tady taky ještě ne. Ten fire objeven. Je to zase nahoře? Dobře regulí. I need this. É můj. Neutoč teda ty vole, ty jsi. To dobře zrušil. Nějaký dobrý, dám zatočit dolů, zatočit dopravo, nějaký dobrý. Will do. What? Good? Hello? Oh shit, co to je? Je to co mám zabít? No, ale nevím co to je. To jsou ty svině. Oh shit, gathers... Toliko trofy? Toliko to bylo asi neviditelné. Yep. Šok. Týr. OK, šoky nemám, tak... Jo, že kde je ta svině? Předává ty vole. Jo, poražo, dělej. Sprinty. Běž od něj, nekopej ho. Ty seš vůl, ty vole. To posral, kuní pošánek. Jo, probral. Aha.
To vypadalo, že zahne. Už je tady chtěl víc? No jo. Viděl mě asi, jo? Jo, viděl mě. Prdele, přestaň vystřívat. Ještě trošku nějaký další. Jo, tady ještě další. Jo, tak to nebude dobrý. Au, vydropil. To není dobrý. Tam někde? Jo, tam. Tak to se probere hodně rychle do prdele. A kde máš ty, no? OK. Ještě jeden poslední, ten je schovaný. A tady je. To vlastně jsem neviditelný. To se neprobereš. Dorazí, ty vole! Ty vole! Prostě to rozobrazilo. Ne! Odskoč, ty krávo! Takový asi je mrtvej. Jsem docela ty vole, jak to podělat. Takový heal jsem musel splácat teďka. Takovou pitvou urážku. Musím počkat, až se zobrazí ten to. A doražení už je na zemi. To bylo moc rychleji, mi se to zobrazilo, jak jsem to už útočil. Not bad. Nevím, jestli jsem vybral toho prvního, co jsem zabil. Okay. Tady, nechal jsem něco. Budem na začátek, já si myslím, jestli jsem nebral to prvního, nebo jsem ho nevybíral.
Asi jo. Ne, nevybral. Nevyberou. Tak jo, kde ta kytka pošáhla nahoře? Asi jo. Tady se nedá nikde vyskákat? A tady to vypadá, že by mohlo. A to je připraveně, nebo ne? Se to zdá. To se zdá. Uběhneme. No je mi chcípnul koník. Tak nic. Tak ho oběhnem. Já jsem ještě nespounul ty dva. Tři vlastně. Vypadá nalezení. Jo. Ty vole, tady obchodník? To jako tady to asi moc jako neprodáš, chlapče? Nebo holka? Až se rámi nějak, jo. Co resursy vlastně, víš, tady bych tady mohl taky kouknu, jestli náhodou nemají. Resursy. Use these. Kytička. Co je za úkol? Já jsem hotový, víš to, ten quest. Ještě 3 jsou tu trofy. A ty jsou na 2 místech? Co tu trofy? A jsou tu trofy. 2? To nerozumím, tam je to ty 2 čárky nad těma 1 čárka. Jo, to ne. Půjdeme se podívat. Campfire bych ho mohl. To je co? To je strana Campfire tam. A jo. Mě dost daleko teda. Tak tady už nic není, ne? Nahoře, asi. Aspoň na mapě.
takové. To zlý pasti zase. Produkt? Čeho jsem? Co tady je? A zase do prdele. Čau čau, Magical, dík za babiťáky, kojtoléři, jsem chtěl udělat changebox za PSK. A co si chytáš za hlavu? Jak se ti nelíbí ta hra? No já, u mě zatím výborný, jako, nemám absolutně s tím žádný problém, ale... Pasti se mi nelíbí tady, to je... To ne pasti, ale alarm. A tenhle ten... Jak to aká ten bohej, to je všechno, co bych chtěl. To je jako výborný, ale že to je PlayStation konzole, tak jako grafika výborný. Jako nádhera. Temporary, escalate. Můžeme bez se pustit, chlapci? Jdeme si poslední kolu. Počkej, jo? Tam? Je to hlavně koncem tím směrem dneska, no. Pro ten, co je vlevo víc. To bylo blíž. Což je tam. To je právě PSko, zkusím vidět. No to je právě z důvodu, proč se jako prizoval PlayStation. Je mi úplně jedno, jestli to je PlayStation. Sotu, ty potřebuji nějaký ty srdce ze sotu. Když jsem právě, že PlayStation má mnohem jako lepší exkluzivitky. Co tam má Xbox, tam mám se nemá nic zajímavého jako exkluzivitu. Říkal jsem si Xko kvůli kamarádům, no jasně, to jako pak rozhoduje, pokud máš jakoby kamarády, které mají Xbox, tak jako to je jako logický na potom. Trval jsem to? Vypadá, že jo? Dělá boom? Vypadá, že jo? Pardon. Jsem zasranej tohle. Trval jsem to? Trefil. Uteč! Uteč! Jau! Má ještě na prdele? To má na prdele ještě. A ty asi nebudou chudnou, ne? Já oni hovoří, oni nemají rádi oheň. Ten už hovoří. Jo, dobrý. Jak co? Paden z nich to srdce? Vodou machine, dělal jsem. Salence akorát. To bouchá. Čiže kde? Ne, teď proč tam je marker. Kde chci půjdu ten druhej? Ty vole? Nezdechnu tam druhý vůbec. To tady. To mě zamrchy tím směrem. Tyhle je další nevidím. Nějaký nahýlování. Je škoda ohně, tyhle, to je ohní šípy.
To jako nedělá problém, mi to schoří, ne? Procent. Jdeme dál. Tak já nějak ustupuju. No dobrý, mám mít. No směrem to je. Tam se reperuju nějak navzájem. Je takhle? Kámo. To vrší. Už se podíval úplně doprava, když měl. Tak on dostřelil tu dálku? Jo, to asi nedostřelil tu dálku. Tím lukem, ne? No asi ne. Počkej, co mám za šípy? Správně šípy mám. No tak. To samozřejmě netrafil. Ne, máš mířek. Jo, to vodu na tu dálku nedostřelí ten hluky. Takže? To proto nebylo tak daleko. Teda to smrdí jako dalším vedlejším úkolem, který dělám, myslím, celou označený. Nora, a moment of your time, please. No je tady nějak podezřele. To je ten Hilton, co tady budu s filmistek? Jo, to je taky vedlejšák, ale... Ne, nemám čas. Jo, to se. Zde slepice tohoto. Ty nejsou těžký na zabití, ale už jsou 4, to není úplně dobrý. Slepice. Ne, to nejsou longlegy. Jo, to bylo longlegy. Nevybíje. Jsou to longlegy, okej, tím pádem. Týr vlastně, veď jsem, jo, týr. Ještě šok jsou, které. Tak jsem mu zatrpět tím šokem. A vypadá, že co mi se dělá, tak nic. Co se vyhýbáš? Nevidím, kdo.
Ještě jedna, jo. Jak ho sadil ten šíp do prdele. Občas tam jako je ten malej auto a jen tak jako je trošku mimo občas. Oh. Štěstí nebude hádka tohle. To ještě není mrtvej. Vadí. Bude ještě další. Ne. Nice. Do a good hunt. Nezasmívat, ne. Bude tma. Já jsem ještě střílel jednou nahoře, ale toho jsem nezapil nahoře, ne? I want you to have this. It's nothing compared to my life, but thank you. Jo, ona mi chtěla pouze rád, tady to. Že to se zase naspounuli vzadu, teda... Ne, to je co jiného. Dobrý. Jo, tímhle stylem ty vždycky už někam doběhnu. To je hrozný. Už jde zaseknout. Jo, bych mohl sejmout, jsem tady tohle. Už tady nic není, ne? Zajímavý, jo. Metal flower. Co seš? To byla další slepice, jo. To je svátek. A slepice nejsou problémy víc. To je v pohodě. Počkej, já už mám divize 3 sotou trofy. B? Cože? Tak jsem zabil nějaký cestou? Jo, ty dva. Jo, počkej, to nemusím zabíjet v těch místech, jo. Aha. To je dobrý, no, to tady chodilo. Jo, to je strider. To je dobrý. No tak. Aha, tady už je tam tady cesta. Look at this. Neviděl jsi nic, chtěl jsem tě pouze ufočit. Já myslím, že to je prdel jeho, a já jsem ještě byl chodil. Ahoj. To nebude nepěš.
Díky. Už je to what? Co to? Co? Odkaď? Kdo? Kde? To smrdí jak ten pták, ty vole, to snad ne. Budeme střílet. On to v něj nestřílej? Kdo to střílel? To mi řekni, kdo to střílel. Střílej v lodi? Už ani nevím. Co tady je za rostlý, jo? Nějaký robot. Nebo loď? Ancient sculpture. Meridian Village. Nějaká vesnička někde? Tady. Tyhle ty slepice jsou tady absolutně všude. Jo, to jsem chtěl až to sebe. Nějaký oček. Já si musím napsat, co potřebuji na to, nebo napsat. Hantit, co potřebuji na toho. Na toho sharpshooter? Sharpshooter? Yep. Ještě koupit na to. Třeba by oba dva tyru. Co to bylo? Grazer, tyhle. Co tu? Padáme tě. Kdo bez Grazer? Už nevím. S těma rohama? Zase jsou tu. Trfa? Vypadá, že? Bum. To nebyla trfa. A už, tak to nebude dobrý. že asi uhoří.
hoří. Když jsem tady, jak můžeme se brát kytičku. Máme tady obchodník tady. Metal Počkej, předpisem. Zajímavýho, asi všechno to samý, veď. Já jsem už udělal sharpshooting, potřebuji sawtooth hack. Sawtooth potřebuji ty ocasy. Sharpshoot. Vidím fialovou zbraň, to je Hunterbow. Jo, počkej, co dělá ten naslenk, jo? Přidává, co přidává? Slenk přidává ohnivo. Šát, 150, čistě ještě dobré. Už se nebude nic. Jo. Myslel, ty prdele. Jo, pojdu. Jo, tak taky. Dá se přepnout, jaké pocity? Jo. Dobrý, ale pouze jiný den. Jo, kde je ten podělaný kytíčka? Zelený, jo, co zajímavýho. Co tam dělají, pamatuj? Co oni na mě? Jsou mi kamarádi asi? Asi. A co to útočí? Co to je? Jsou tu? Náloče. Běží na pomoc. To bylo vedle v jakým vesmíru, jo? Ono to nepočítá, protože jsem moc daleko do prdele. Jo, tak to bylo dobrý míření. Okay. Tady vybrat ty suroviny. Co z něj padly? The sun never fails. Takže ne. Mají tu kytku podělanou. To nemělo žádný problém. Kde seš? Asi nahoře?
Jak vypadá tým mapě, kde ono je? Tady někde je. A tady bylo nahoře určitě. Tada! Trade sea sets of the floor in Meridian for valuable rewards. Si neprodávají, jo, opět jdeme asi tam hotový, mám závky zpátky, hodím campfire a teleportím, použijím a dáme na chvilku Apex tam. Když to zabalím úplně. Apex minimálně na hoďku. Kili. Postavíme. Narunáme. Loadingy. Tak jo. Pojď. Do savelí, nevím, teď to bude savelit 100%. Tak jo. Pro dnešek to ukončím. Tak se mějte zatím. A pokračování toho zítra bude. Horizon.